Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa. Dneska se tady, dámy a pánové, nacházím s dalším slovenským hostem, protože nejsem ofenzivní vůči ostatním zemím, takže tady dneska máme Meteoraze. Čau, já jsem Meteoraz a ano, Bauchyč, nejsi ofenzivní, my máme taky metro, ale v Budapešti. Strašně originální content, Spíš strašně originální slovenský vtip, to tam asi na Slovensku moc nemáte ty vtipy, chápeš? No, nemáme. I zrát, co máte vy, no tak nevím. Každopak, dámy a pánové, vítám vás u další epizody z naší série Tajný dům, vedu Tajný dům, krásně k tomu začalo pršet, to něco znamená. Samozřejmě, pomysl. Tam je Enderman za těch. Pohodě, vyřešíme. Dámy a pánové, dneska tady máme dva bloky, které jsou do jiných dimenzí v tomhletom Minecraftovém světě. Máme zde Endstone, který je součástí Endu, jednoduše řečeno. A máme zde Nether, který je součástí toho druhého světa, který je v Minecraftu Damn Sun. Nether, OK. Tak jo, hele, Meteorazy, každopádně ty jakožto host, máš možnost si vybrat tady z tohoto dispenzeru, co bys mi zablok, tak pojď. Ďakujem. A jak ma to nahodilo? Fajn, lebo mám asi zapnuté tie jumpy. Dobrý, takže máš Nether, v tom případě já mám Endstone, a to si myslím, že je v pohodě. Myslím, že dobré rozdělení. Mal jsi to už naplánované, podle mě, že předtím. No já jsem tady tomu Endstone to nakonfig... Tady, když si všimneš, tak pod ním je command block, ne, kecem, není. Každopádně, dámy a páni, jdeme na to, ještě bych chtěl teda zmínit, že pokud náhodou neznáte Meteoraze, tak je to zajímavý, protože s Metem se známe už fakt strašně dlouho, byli jsme spolu i v dřívějších projektech, například jako Unity, ale to neznáte, jsme se ještě předtím poznali, no, pokud, ale to byla doba. Pokud mě znáte víc jak 3-4 roky možná, tak Meteho znáte, ale jinak asi ne. No je to to smutné, ale áno, je to tak, ty kokos, ja som asi taký dedeček už, vieš, keď si tak zoberieš. A to mám vždyť, ty hamole. Ja si musím normálne proste predstaviť, jak takého plešatého starého idiota, vieš, zo Slovenska. No, pred 4 rokama. Kokos. Každopádne, no. Metyho kanál máte v popisku, určite sa tam podívejte, teďka svoji tvorbu navrátil, a už poďme teda na to. 10 okay, minút máme, Mete, 10 minút, si se vším seznámený, jo? No, áno, som... Mal som taký akože coaching, alebo ak to nazvať, vieš, že no. Mi tu hovoril, že čo a ako mám robiť. No. Ale asi som ho moc dobre nepochopil, vieš, ale no, to je tým, že sme tady, no my sme tady byli púl hodiny, až keď som mu to dvakrát prekladal do slovenčtiny, takže... No, je to problém takto za to komunikovať, vieš, je to ťažké, no. Poďme na to, 10 minút práve teď, let's go. Dobre, takže. Takže, co mám, ja teďka jenom takový, aha, tak ja si nepamätám, čo som měl robiť, teraz neviem. Počuj, takže ja môžem normálne stavať aj z toho netherracku, hej, akože normálne z toho bloku, hej? No, jasne, dobre, môžeš. Dobre, tak ja to spravím, ja som čavo, vymyslím niečo porenať. Ja práve teďka zase mám tú výhodu, ktorú třeba lidi v komentářích nemusí teďka psát, že Bauchyči, ty děláš pořád to samý, ale ja mám tady novýho hosta, ja môžu, on to nezná. ty hajzlíček, tak počkaj, ja ti ešte ukážem. Jo. No hele, jako jestli chceš porazit svýho rivala Simona, co se týče Slovenské republiky, tak mě musíš porazit, protože se Simonem to skončilo plichtou. Plichta, ale vieš čo, no já nevím, Simon, on není vyšpekulovaný, on je taký zmrd, jak já, vieš. Aha. Já ti spravím pekný domeček, taký labirint, kokos, že sa z toho vôbec nevymotáš. Sa ti budú oči točiť. Aha. Ver tomu. Dobře. Budu v tebe věřit, ale ono to je těžký, víš, jako... nevím proč, ale je to docela těžký ti věřit. Ale uvidíme samozřejmě až v zápalu samotného boje na konci, že? Aha, zatím si robím zdi, hej, aby si se sem nedostal, keď si z Mexika, vieš? Zatím mi děláš rozehřívačku, jo? Dobré. Jo, zatím si robím taky ten náčrt, vieš, toho fajnovučky. Ale teraz se začne v tomto doupěti, čo ja tu vykutám. Může to být teda jakože taký labirint, hej, iba? No, cokoliv, pasti, labirint, prostě nesmím, jako... Znepříjemníš mi tu cestu, abych se tam dostal, no. Ale to je tak všechno, ježišmarja, mi to tady nefunguje. Já jsem tady něco udělal, mi to nefunguje, jejda. To se mi ještě nestalo. Počuji, jak keď zomreš, je tu taková šance, že může zomřet? No když zomřeš, tak jdeš prostě dál, jako. Aha, tak to potom je záker. Aha, já si říkám, proč to nefunguje, já už vím, dobrý, tak. Už jsem zase v obraze, dámy a pánové, teď jsem se tady trošičku zdržel, ale. Co, jako dávám mu náskok metému, ne? To je jasný. Jo, už to funguje jak má, no, výborně. Už to funguje jak má, já jsem spokojen. Supa, zupa. Takže toto je dobré, okej, okay, dobré. A je nějaké pravidlo, že to musím akože vědět doskakať aj já, alebo? No tak jako...
musí to být prostě reálný na toto skočit, že? Takhle logicky to řeknu. Dobré, tak to se mi líbí. Jako ne, že to musíš jako otestovat, ale musí to být reálný prostě, chápeš? Ok, myslím si, že ano, aj keď jsem do Slovenska. Ale zase tak srandu si s tebe dělat nechci, ty si s tebe děláš srandu teďka sám, jako. Ale tak víš čo, já nevím, lebo víš, je to pohodě, lebo víš, já jsem tak napolu z Čech, alebo asi tak aspoň berem, víš, jako většinu času jsem v Čechách, takže ak neštudujem, no. Aha, dobře, tak jo. Tak takže to, je to pohodě. Takže v tom případě, je, jakože, když se tě pozvu příště, jo. Což, teoreticky. Což ještě uvidíme teda, jestli jako mě nenaštveš dneska. Tak, počkej, teoreticky, v dalším videu můžeš úplně v pohodě mluvit česky. O, tak to jo. Tak fakt, to děkuji. Fakt, jo, děkuji, no já vole. Se ptám jako, jestli jo, vole, to dokážeš. Jo, já to zvládnu, vole. To, takhle to úplně funguje. Ale funguje, ještě já jsem to naučil, že vlastně naše jazyky jsou fakt rovnaké, ale jediné, co vlastně mezi nami nie je rovnaké, že vy za všetkým hovoríte to vole a potom to druhé, víš, ale to tu nebudem hovoriť, lebo, víš, nevím, nechcem to tu hovoriť. Ok, já to beru na vědomí, ale doufám, že to beru na vědomí. Ok, mám tady první pás připraven, a pokračuju samozřejmě. No, já chyba prvou, já už mám čtvrtou, A jak jsem to vymyslel. No tak jestli to je past a la skoč z bodu A do bodu B, tak to jsem úplně v suchu, že jo? Už jsem takový trošku fančmaker v tady této sérii. A parkourista, však ano, vlastně ty si točila ty mapy, keď jsme se naposledy bavili, víš, že také to věci. No právě. No. A sice to jsou 3 roky, ale nevadí. Čá, víš, já jsem nikdy nevěděl skákat parkour. A nejsem tarý, víš. Jo, dobrý, chápu. Ale jich říkají hodně často, já říkám, no jo, tak on to taky třeba nemí v tom Minecraftu, že? V reálu jo, to jako to, o to nejde. A... Počuji, jinak musím použít všechny ty bloky, lebo já nevím o tom. Nemusíš, pohodě, okay, prostě. Ok, tak já mám furt ten jeden, dobré? Pohoda. Ok, dobré, tak jim dáme. Používám i batin jeden, hej, dobré? No to je to, Čo to tam je? Čo jsem to tady vyrobil a teďka jenom. Aha, takže 4 pasky, tak nakonec jsem zjistil, že mám jenom jednu funkční, nevadí. Tak, kamaráde, já tady pro tebe připravu precizní práci, jako. To se mi fakt líbí, tak to jsem fakt šťastný. Jo. No ty jsi šťastný dneska jak hodně často, jako. Som fakt, díky. Moc si to vážím. Dá se to dá jako takto? Ano, pojde to, tak to budou nějaké věci, to budou úplné věci. To budou jiné věci do 2 deci, nebo jak to říkáš? Ano, počuji, ještě teda spravím, toto je top. Toto, keď uvidíš, tak normálně nebudeš se točit s nikým jiným. Fakt, to ti hovorím. Fakt, jo. Aha. Asi hej. Okay, tak to nefunguje, tak to bude fungovat. A sem dáme... Takto, tak. Takú miestnosť. My tam dokonce i od Meteo slyšíme, co on kliká, že jo? Áno, vieš prečo? Lebo proste ja mám nový mikrofón, vieš, ja som... Tak to počuješ, vieš, ale ja si tam tichšie, vieš, kvôli tebe, kvôli tomu kontentu, vieš. Jo. Srám ti radosť, budeš šťastný. Nejenom, že pochyčíš, tebe tie zvuky nejak nefungujú. A říkám, aha, to byli Meteo, ale víš. Jaj, kokos, áno, vlastne, áno, počkaj, ale koľko máme ešte času? No, máme ešte 4 minuty. Ty kokos, však, ja som iba na začiatku. No, prejže, ja mám 5 pastí, bro, víš to. Mám 5 pastí, ale však, ale klidek, však, ja to zvládam. Ja to dávam, úplne na pána. Okay. Počkej, jak jsi hovoril, že to mal ten Simon a že si to potom nemohl to dohrať? No, skončilo to plichtou se Simonem. Dobré. Tak jenom, já budem lepší teraz, počuva, já jenom. No, já ti věřím samozřejmě, ale víš. Okay, dobré. Proč já ti vlastně věřím, když mi jde o krk, hej? Okay. A může to prostě skončit tak, že prostě to skončí? Definuji skončí. Tak, no prostě definitivně to skončí tak, že nebudeš mít šancu to prostě vyhrát. Aha, to si jako myslíš, jo? No asi aj viem. Wow. Vymyslel som niečo. Fakt. Jejda. Mm-hmm. Tak to sa bojím. Dáme a pánové, schválne napíšte do komentářů. Koho si myslíte, že z mých hostů byl nejvíc egoistický? Já myslím, že Mete vyhraje první místo za dnešek. Víš, jestli úplně tak no, já nevím, víš, ten Bauch, on je fakt, že v tom frajer a jo. No ne, to není, že jsem v tom frajer, to je takový, že ty varo, a teď jako nesmí to najít, a teď když přijde do Mete a počúvaj ma ty kokos, jo? Teraz ti tady odjebem pečenku, lebo to všetko udělá, vě? Ještě, ale jakože já se tak chcem opýtat jednu věc, počkej, tak toto můžem to. Jo, takže ty se nebudeš pýtat, jo, ty nevíš, tak ty si chceš pýtat, ty nevíš, no tak máš smůlu, nebudu ti říkat nic. Čo s tím to spravím? Ať to tu troška utopím v láve, dobré?
Aha, tak tá lava sa, a už sa to, už sa teče, už to ide, už to fajn, už to ide. OK. Mám málo času, takže už nerobím žiadnu akože lahvičky, už to proste celé zatápam, dobre? Jo, v pohode, ale je to tvoj čas, ako jo. Aha, my mám, áno, vlastne ten čas, no, áno, to by ten som si mal ako hlídať. Stačí sa mne zetať, akýž tak řeknu. No, to je pohodičke a mne sa proste ľúbi tá možnosť, vieš, že to tu môžem tak fajnovo postaviť. No, ať nám také pasičky, také, aha, také neviditeľné. Toto, čo to je? Čo to je, že mám pastičku a čo to je teraz, mi počúvaj. Ja to tu proste len tak naháďam, iba tak zosrandy proste, aby si nevedel. Ja, iba tak z hecu, akože, mm-hmm, hej. Iba tak. A počuj, jak to mám tam ten diamant dať? Majú to ide v secret chesty. Aha, dobre. Secret chesta. Tak, minútu a púl ešte dáme a pánové, tady máme. Oh, tak to je ťažké. To ano. To máš pravdu. Tady pro tebe vymýšlím nějaký zajímavý parkour, víš? Aha, ty sa snaží byť zaujímavý, ale mne to nevychádza proste. Aha. Ja vieš čo som spravil, ja som spravil strašnú zákernú vec, ale ľúbi sa mi to. Jo. Tak to je dobré, toto sa mi páči, z tohto mám radosť, normálne akože teraz... Jak sa zasmál, ne, ale... A som teraz normálne akože fakt šťastný človek. Aha, no. No aj toto už nemôžem proste spraviť, ja ti musím teraz niečo vymysleť. Tak. Počkaj, ale áno, ja to takto vymyslím, však asi, á, dobre. Dobre, pohodičke. Tak, to bude vypadať, ale... Čo teraz? Tuna. No, čo teraz, co? Tak počkej, tady... No jejda, som to tady pokonil trošičku, takto. Tak, výborne, to som tady udělal dobře, tohle. Inak ja dúfam, že som to správne pochopil, vieš, ak nie, tak prepáč. Ak nie, tak prepáč. Ak nie, tak prepáč, ako... Ale pôl minúty máš, jo? Hej, aha, a dobre, takže čestu, dobre, ja tu dám čestku, prosím, takú klasickú. Tam môžeš dať secret čestu. Třeba ako teďka tam dávam ja, že už taky dochází čas samozrejme, takže taky to musím nejak zrealizovať. Tak, pokladám tam diamant. Ja som tam proste na... Počkaj, to nemôžem takto na pána tam dať čestu. A môžem mu schovať úplne niekde hoc kde však? No, musím si tam logicky dostať, ale že jo. Aha, dobre, to je pohode. No, je na bej, že? Tak jo, dámy a páni, ja si myslím, že pro dnešek som samozrejme tady pripraven s tým, co som tady postavil, to taký trošičku... No. Narychlo, trošku jsem dneska přemýšlel nad tím, co vůbec připravím pro Meteho, ale je to tak. Každopádně došel čas, já teda vylítávám nahoru. Dobré, takže můžem ten diamant někde prostě dať, hej? No prostě ho musíš dát do čestý, abych se k ní dostal. No to já si myslím, že to není moc ťažké. To musíš vědět ty. A možno aj je, víš, ale to nezjistíme. No to zjistím za chvilku, až to budu skákat, že? No dobré, počkej, takže... Položíš diamant do té čestý a už lezeš nahoru, protože došel čas. No dobre, ale ja neviem, kde je ten diamant, vieš? Kde ho mám? Nemáš game od jedničku, tak si ho tam givni. Aha, takže to môže byť hociaký diamant, hej? A jaký to chce asi byť diamant? No ja neviem. Proste diamant. Kde je diamant? Cenu má, cenu má stejnou a to je snad jedno, jaký to je, ne? Dámy a pánové, když ne je problém v parkouru, tak problém v čímkoliv jiném, to je meteoras. Tu prdele, jo. No nemôžem tam dať psa? Proč bych mi tam dával psa? Kamo, prostě to tam dej a už pojď ven, došel dávno čas. Ok, už jsem ho našel, dobré, jakože klidek. To není klidek, to jenom byl psa lidi v komentářičke. Ale Mete, ty jsi tam byl o 3 minuty díl a já souhlasím. Ok, už idem von, nemusíte sa bať ľudia, ja som to všetko vyriešil, keď uvidíte môj no, sundej parku... No, sundej si helmu, no ty vlastne nemusíš dobre. Ešte. Ty nemusíš ešte. Ty nemusíš, teďka jdu já. Tak jo, hele, 5 minut právě dobre, teď a jdu no, na to. No, tak jsem profesionál. Bom. Ticho, kokos, vidíš? Jak jsem to vymyslel? No, já jsem to jenom chtěl otestovat, jestli tam nahoru jako není to, víš. Jestli tam nahoru není, jo, tady taky, jo, no tak počkej. Wow, jak to je vtipné, ty kokos, úplně no počkej, to přijde taky pak u mě, hej. Počkej, ale to jsem nechtěl znova, ale. Ano, ano, samozřejmě, že se ti páči takto lávový kúpel. Já myslím, že by se tam dá dostat víš někam, víš, na druhou stranu. Dá se, samozřejmě. Vidíš, a to se úplně baví. A já už jsem tam byl, a to baví každýho, ale pak až je ten druhej, jakože tak úplně, ty budou vám nervy z toho, už to prostě chci dohrát, chápeš to? Mhm, já ti to věřím. Jako já to, mě to zrovna nevadí, jo, já jsem v pohodě s tím, ale... Jo, jsem se na to zvykl za těch pár epizod, jo, ale... Ne, neboj, není tam nic také to, tomuto jsem se nedostal.
Že mi chceš říct, že tohle je jediná cesta, jo? Ano, to je prostě fakt jediná cesta, která je v mém domečku. Neboj, dá se to skočit, fakt, dá se to. Dobré? No. Ale já myslím, že to je... Ale lubí se mi prostě, jak to furt zkoušeš a furt padáš od tých jistých jump a to jsou iba dva... Ale tak ty vole už! Vidíš, a kdo je lepší jako Simon? Samozřejmě ten kdo. No zatím ne, zatím nejseš, protože prostě, ej, tady se musí někam skočit, ne, ale... No samozřejmě. No ale kam ty vole, jako no, to... Ale a čo ti to mám ukázat? Hezký! Ooo, oh, hezký! Haha, myslíš, že se chytnu, jo? Haha. No. Dobrde. Ach, jak to má tak bavit, to je úplně top, to se mi fakt lubí. Ale už víš aspoň. No ale jako tady mám kločit do boku, ne? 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 No. Nebudu říkat, okay. že by mě to nějak jako pálilo, ale tady... No kam ale, to musím skočit až do boku, to je blbost, ne? No jdeš na to dobré, jdeš na to moudro, jdeš na to logicky, lenže musíš rozmýšlet tak jako rozmýšlet. Já to viděl, ale... Tačkej, tady je blok, no tak už vím jaké, hezké, dobrý. Aha, jsem skočil znova, tak nevadí. Tady si dneska dáme a prvé relativně dosti zakoupeme, že vás to samozřejmě těší. Ano, já jsem prostě, mám rád lávu, mám rád hod věci, víš. Ale počkej, je tady jakože... nějaký normální, takže to jsou všechno bloky, jakože ghost, jo? Jo, ne, ne jsou všechno ghost bloky, všechno prostě jsou dobré bloky, víš? Jakože já to tu mám fakt pěkně, to se mi to líbí. A víš, já jsem to názoru, že netřeba tam na toho strašně veľa, ale kvalitní. Jo, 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 jo. Jo, jo. Asi myslím, že se ti to dost páči zatiaľ. Je to super. Je to bomba. No, je to dobré, já si myslím, že okej, koľko máš ešte času, aby len tak vieš, aby... Mám půlku času v prčicích už! No tak zase berem, musíš to zobrať pozitivně, vieš, lebo... Toto je vlastně jak tohle můžu brát pozitivně, mi řekni, ty vole, padám do lávy insta. Je to velmi jednoduché, prostě musíš preskočit tě lávy. Ne, fakt, ty vole, to jsem nevěděl. To jsem nevěděl bez tebe, hej? Aj. No, dobré, ale ide ti to dobré, fakt, už si sa... Ale kam mám tady, tady není cesta kam jít? Je, já se na něj pozerám teraz právě. Jak taky jen tam pozerám, ty vole. No já ti pomůžem, dobré, já ti fakt pomůžem, tuna, počkej, tak ne tu. No, vidíš? Vidíš tuna. Aha, to tuna je cesta, vidíš? Dop. A kámo, ale tohle, to je právě to... Jako to, o čem mluvím, jo, jako jak máš tu cestu najít jako normálně, jo? No však si ju normálně našel, však no, úplně toto jisté jako teraz, prosím skočit do strany. Já tam nemůžu skočit, ale chápeš to? Bráško, mi to išlo na prvý pokus a to jsem úplně že lamáčik, já jsem úplně lamáčik. Dobré, já neříkám já nic, nevím, že to nejde. Já když ráno jdem, tak já musím jít s výťahom dole, hej, lebo... já už na to nemám. To je v pohodě, ale to čeká to samý, to je v pohodě, to si pak řekneme, jo? A vidíš? Jaj, ale lubí sa mi to, tak dobré, ide to. Toto som nečakal, akože. Ale toto som to... nečakal. Ty vole, dosť tvoje. Nek, víš, mi sa to fakt ľubí, že ty zomieraš furt na tých prvých blokoch. Co si říkal? Áno, áno, dobre. Mi to nápovedie, okay. Som si to vylehčil ja, tak. Hop! Áno, je to vlastne vylepšenie, joj, dobre, a teraz to je pre teba nové. Ja myslím, že sem... Nemiem... to vyřeším, okej. Okay. Počkej. No, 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 poď, dobre, do toho. Eh! No, dobře jsi to vymyslel. Kam teď, ale... Já bych řekl, že musím tady někam sem. Jo, počkej, tady jsou solitéry. No, tam jsou ale tak neviditelné bloky. Hell yeah, jsem dole, baby. Mám diamond. Dole? Našel jsem diamond. Dobré, vyhrál jsi, máš to. Dobrý, dělal jsem to. Mě by jenom zajímalo, jestli tady nahoře taky byli. Ne, nebyli, dobrý, tak jsem to vyřešil. Byl tu jeden, tu na v tomto bloku. Tak jo. Čestě jsem dal dva, aby keby náhodou, tak jo, hele, sundavej helmicu. A počkej, okay, kolik jinak zvládl jsi to do času? 4.35. Takže stihl. Že já tam debilko jsem dal ty dvere, ještě tolikrát by si padl, ale tak víš. Jo. Tak pojď na to, 5 minut počkej, právě, musíš dej si spam point. Musíš si dať to, víš, game. Dej si hlavně spam point tady. Bys taky mohl si dát spam point. Mhm. Tak. A 5 minutky startuje právě teď. Dobre, počkej, ještě mi ho neštartuje, ještě mi to vypni, já si musím dát ten game, víš. 5 sekund pryč, ne, keď sám, dobrý, 5. Ok, dobré, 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 teď, idem, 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 idem. A takže, dobré, tak ty si takýto pamrník a ty si mi prostě ten chod tam dal taký tajný, hej? Nevím, jestli je tajný, ale dá se jako úplně v pohodě najít, no. No, no vidíš dobré, to? Mám ho, ok, dobré, takže já si to idem zapísať, takže to je. Takto, dobré, tuna, idem, ok. Aha, takto to je, to je halus, dobré. Ok, zabilo ma to, to je dobré. Hehehehe, to začíná dobre, takže ja už viem čo a ako. Už viem.
už... To tvrdíš ty, to je těžko říct, uvidíš. Aha, mě dostávají ty bloky, dobré. Jinak mohl bych zjistit, že či tu máš toho ještě viacej. Ale... No to ale... Máš svých 5 minut na ložským, jak potřebuješ. No dobré, počkaj, ty kokos, teraz ma to dá za... To čo je? Počkaj. Počkaj. Tak, kde to bolo? Tu taký blok. Tak, okej, okay, dobré. Takže tu na je tento. Taká hovadina. Tu je proste hovadina, to viem. Okej. Okay. Toto nemôžeš používať, toto je za cheaty. Čo? Čo je, aký cheaty? Ty si nepovedal sa... nič o tomto. No tak to je samozrejnosť, ne? To bych ti řekl, môžeš si takhle nahmatávať. Aha. No jak chceš, použij to klidně, nebo to prostě přeběhni a je klid, vidíš na to, easy. Tak, a co tady, Toročka, ty si hovoril, že ty toročky a hento a tamto, piaté cez diviaté, že tu sú také neviditeľné blokandy. No. Takže to bude tu. Takže to bude takto. A? Tak ti mi to nevie, že opa, co tady je? Dobrý, ja ti to nechám, hej. Tu. Tohle mě baví, ať je to nechám. A okej, on tu bude někdy taky taká hovadina. A to som nechcel. No výborná to práce, dobře si to uděláme, té. To som nechcel, počkej, já se musím tla rukou, vieš, já som mal ty bloky. No tak pokračuj ale už. Já to zvládnem, bráško, fakt, neboj sa. A? Zvládol som to. Okej. Okay. Počkaj, takže tu na. Ne, pozor. No počkej, tady jsem něco pokonil, ale ono to asi půjde proskočit tak i tak. Aha. Takže, to ty jo, je to dobrý. Chybičku. Je to dobrý. Tak, ty ne, je to pohodě, funguje to. A já to kvůli tebe nemůžem teraz dohrať, hej. Můžeš, takže funguje to. To je pěkně neférové, to kvůli tomu, že jsem Slovák, hej, to je jakože diskriminácia národov. To je diskriminácia národov. Určitě, keď to tu hral taký citroník, vieš, že je tiež Čech a tvoj soused, tak to bolo v pohodičke, vieš, že akože okej, okay, pohodičke, vieš, to je dobré, ale teraz, keď ja tu nahrám, tak takéto mi robíš naprieky. Ja to cítim, normálne. A proč tady běháš okolo jak leklá reba, myslím to, aby si šel dovnitř? Lebo chceš tam chcem ísť, len proste, som nemohol skočiť. Čak, ja ti hovorím, to... že som zlý v parkure, vieš. No, ako máš 3 minúty preč, tak ti to môžu říct, no. Jako to je neférové, tebe ten čas plyne rýchle, teda pomalš. Chceš říct, že jo, a dosť. Takže no. Tybe... Čo to bolo? Jak som tam padol? Mňa to zabíja, ale mňa to 10 sekúnd zabíja. Začínam si to užívať teďka zase ja. Ale ty si zomrel viacejkrát ako ja. Ej, no to mi nevadí, ale... Ľudia, ktorí vidia toto video, pochopia. Ja som to našiel, ty ne? To mi nevadí. Ja som proste obeť tohto systému. Jo, aha, okej, okay, to berem. A ja neviem prečo, ale vždycky, ak som tu na pri týchto tvojich blokoch, tam mi to strašne seká. Ale nie, že jo, seká, to ale... Jo, to ďalá, prešepli tam, ale. Počkaj, dobre. Proste to probiehne, lol. No, prebehol som a mňa to proste rollbacklo naspäť, vieš? Ale som tady, ješ tady dobrý, no tak poď. Výborne, teďka kam? No, teď bych ti poradil... Ja ti mám takovou menší radu, jo? Tak. Menší rada byla splněná. Můžeš pokračovat. Moc si to užívám. Mete seš v pohodě? Connection lost. Dámy a pánové. Spadlo nám TS-ko, kde točíme. Connected. Neboj sa, už jdem, už vieme jak na to, už vieme jak a to už jsme zpátky. No, no, spadlo už TS-ko. No. Počkaj, takže čo teraz, jak to funguje? Okej, okay, dobre, tu na... Sú tie hovadziny, to prebehnem, skočím dole, tu na dole padnem. Tak. Ale ja potom neviem, čo tam mám robiť, ja som... Ja som ti tam potrebujem takovou nápovedu, víš? Ty si mi pomohol, áno, lebo ano. Tam je ten, okej, okay, tu na... To je tá torčka, tak ale... Tak podržel bych, neviem... podržel, akože... Doporučil bych ti držet shift pri páru. Aha. No výborne. Aha. Ty si aký fajnový. Díky, tak. Že si mi poradil. A to dal. Dobre, tu na je niekde ten... Blok? Secret? Výborne. Dúfam, že ma teraz niečo nezabije, počkať, dobre. Takže takto, tak a... No každopádne. Ty kokosom, nemám šancu skočiť, práčko. To máš fakt na... nemám šancu skočiť. No máš na to 3 sekundy. Tak ako tak. Když to řekneme, tečka okay. Ti došlo 5 minút a vyhrál sem. Ale ty máš stále šanci to dá, tak poď. Ja mám stále, ej fakt, ale mám, počkaj, ale bráško, ja fakt... Ty si proste, ty vieš, lebo... Dobre, uznávam, pochopil som o čom to je. A jo? To bolo pekne zákerné od teba, áno. Bolo to od teba pekne zákerné, ale práve, jak sa to hovorí, bolesť je najlepší učiteľ. Co na tom bolo zákerného, mi povedz?
Parkour, ja nemám rád parkour, ty kokošek, ja som taký tučný chlapec a ja nedokážem. Však to skoč, ne, proste je to skoč, lol. Počkaj, musím zistiť, že kde je taký pevný blok, lebo toto nie sú pevné bloky. Pevný blok je tam. Ne, ty tam levituješ. Ja ti neverím ani tvoj nos medzi tvojimi očami a plbou. Aha, funguje to, díky. Ty teraz vymenil bloky. No to není pravda, ja som to točko vyznačil ten ghost, víš, akorát. Okej, dobre, počkaj, takže toto sem, toto tak. No, poď. Takže tu na bude tiež niekde taký ten tajný blok, určite. Nie? Tak nie? Tak okej. Okay. Tak potom toto nebudú bloky, ktoré by boli Dobrý, ja ti portnú, kámo, teďka už tedeš fakt mimo čas. Vieš čo, fakt to chcem tu doskákať, lebo fakt ma to zaujíma, lebo je to dobre spravené. Lebo moje vlastne bolo iba v tom, že si padol do tej lavy, vieš? Ale toto sa mi dosť ľúbi. To má hlavu a peku. Toto má pointu. Jako, víš co zase, jak to video nemá půl hodiny, jako jak neusínají toho lidi. Vidím, tak dobré, tak čo tu prosím spraví, já nevím. Prostě skoč ten... rovně, lol. A takhle ne, úplně. Aha. Já jsem prostě čakal, že tam fakt bude ten jeden blok taky normálny. Jo, vidíš, tady máš normálně ten, tady o co kdyby ses podíval. Počkej, odšel. Tady, jak jsem dole, tak bys to i viděl, že to tam je. Počkej, počkej, proč horím? Proč horím za tak debilko? Aha, nehoříš. Tady by se podíval, tak tady, no a to už seš, jako jsem tě podnul za to už, ale tady by se to všiml. Tak pojď. Dobre, čak, ano, a tak tam nižení v tom obraze. Ne, není. Ale bol som blízko, už poznám týto fígle. Jo, čekej, otázka je. No jaká? Au. Čo sa ti stalo? Čaký au? Čekej, ja sa tie dveře nezavřel, nebo? Aha. Jo, počkej, promiň, počkej. Teď můžeš. Jo, já jsem nechal otečení, akorát oni to byl až druhý. Co jsi to zničil? Já? No ale bauchy, také to obvinění. Tady byl blok taky, no takhle ne, ale já jsem, oni byli ty druhý dveře, takže jsem nechal v pořádku, ale musel skočit až dozadu. Dobré, a teraz, jak to tu funguje, tu nás budou dvere však, to jsou dvere, ano, jsou. Prostě to skoč, lol. To mám odtěl skočit? Ano. Ty má jak, já, čo si myslíte, čo som já? Ja tu nemám šancu skočiť, tu no, nemám... Ak pozor, aký to ukážu. No tak poď, takto som zvedavý. Vidíš, ty sa ani nedokážeš strafiť do tej diery. Vidíš, jak som to skočil, sem tu? Prečo máš na chrbte obraz? Nevím. Lebo si tu spravil druhú dieru. To nemám ponetí. Promiň, ja ti to usnadním, aby si měl šanci. Tak. Dobře, tohle se možná skočit nedalo, ale to bychom zjistili až v průběhu toho, až by jsem sem dostal. Ale do 5 minut, ne během 8 minut, co no, to hraješ máš pravdu, já jsem fakt nečekal, máš to dost dlhé, víš, máš to dost dlhé, jako... Jo, tohle už by šlo asi, tak. Teď už jsi na fotky... Kokos, víš, co jsi mi připomenul? Doprčit, veď já vím, co jsme točili spolu. No. Pamätáš si tu parkour mapu, čo sme sa jak debili špohali pre tie čeky? Jo, dva díly tam mělo. Dva díly po půl hodině tam mělo. To robíš kvůli tomuto a vieš, ale ľudia to dotočili ako tak vieš do 10 minút, ale my sme dali akože dve polhodinové epizódy, vieš. Čo mám teraz robiť, ja sa tu točím jak to, ale neviem. A tu je redstone torčka. No. Niečo sa mi s tým... A mám diamant. Za 9 minút môžeš dobrý? Dobrá práce. Tak to môžu byť secret... Kokos. Bráško, ak si ma zavoláš do budúceho videa. Tak, ja normálne celú noc nebudem spať a ja si spravím bojový plán, jak vyhrať túto minihru. Normálne. Tak. Spravím si bojový plán a toto boli... Okej. Okay. Pohodičke. Okej. Okay. Tohle bylo naplánované všechno, jo? Ale kolem a kolem, je to tak, no, prostě... No, dobré, jako... dobré. Viem si to už predstaviť. Ještě ti bolí, nebo ten creeper. Tak jako tak, dámy a pánové. Meteor Raz jakožto slovenský zástupce v této scéně dneska bohužel nepřesvědčil mě, že je lepší než Simon, no. Protože to trvalo 9 minut a Simon mi aspoň přehrál. Každopádně, no. Takže to pro dnešní videjko, pokud se vám líbilo a chtěl byste další videa s Metem, tak určitě dejte like, popřípadě za mě komentář, neposlední raději odběr, odkaz na Meteor máte v popisku a my se s vámi budeme těšit příště u další videa a ahoj. Ďakujem, tak čau.